25. květen, jedna z posledních fází rozvolňování a zásadní změny, například to, že můžete sundat roušky na veřejnosti, anebo to, že děti nastupují do prvních, druhých, třetích a čtvrtých, pátých tříd, zkrátka na první stupeň základní školy. Byli jsme se dnes podívat na základní škole Komenského, jak se děti připravili do školy, jak se těší a jaké bezpečnostní podmínky si pro ně škola připravila, které musí dodržovat. Učitelé i žáci základní školy Komenského však od března neodpočívali. Stejně tak jako v jiných městech, tu probíhla výuka prostřednictvím internetu. Od začátku této specifické situace pracují naši žáci prostřednictvím platformy Microsoft Teams spolu se svými vyučujícími na běžné výuce, tak jako by byly vlastně u nás ve škole. Snažíme se, aby ten rozdíl, to, že jsou doma, pocítili vlastně co nejméně. Učitelé připravují svým žákům práci, pracují s nimi v online hodinách, zodpovídají veškeré dotazy, které děti potřebují, opravují s nimi práci, snaží se jim dávat zpětnou vazbu, motivovat je k tomu, aby mohli vlastně dosahovat takových výkonů, jako by byly ve škole. Samozřejmě je to velmi náročné, ale musím tady velice poděkovat jak svým kolegům, tak rodičům, kteří vlastně přistoupili ve většině případů k té výuce velmi zodpovědně. Snažíme se spolupracovat tak, jak to jenom jde. Samozřejmě někdy narazíme na problémy, ale když jsou, tak je snažíme se je řešit. V pondělí 25. května ráno bylo na dětech ze základní školy vidět, že se na své spolužáky učitelé těšili. Pro školu byly však podmínky návratu žáků obtížné. Toto rozvolňování pokračuje tím, co začalo 11. května, to znamená, to nám nastoupily 9. třídy, s tím, že dnes nastoupili žáci prvního ročníku, ale je to tak, že má z toho člověk trošku smíšené pocity, protože pokračuje dál online vyučování a zároveň teda ve škole ty děti, s nimi se opakuje, ale nemají ty učitele, většinou nemají ty učitele, kteří je normálně učí. Takže v tom je to malinko jiné, ale myslím si, že je to v každém případě dobré, protože ty děti se do té školy určitě už moc těšily. Bezpečnostní opatření pro výuku na základní škole jsou náročná. Ráno bylo tak zvaně zkušební, protože bude pokračovat dál celý červen, ale rodiče přivedli děti ke škole po těch skupinách, které dostali mailem. Pedagogický dozor je převedl ve vstupu do třídy, mezi tím byli dezinfikováni a sedli si na místa po jednom, kde měli rozestupy. Pro učitele, rodiče i děti byla výuka v posledních dvou měsících velmi obtížná. Ředitel základní školy Komenského to ocenil. Dovolte mi, abych vám poděkoval všem za vaši práci, rodičům, dětem. Mluvíme k sobě už podruhé, jsem za to velmi rád, že jsou chvíle, kdy se takto, nebo vy takto můžete vidět mě, já vás ne, protože jinak jsme ve spojení prostřednictvím mailů nebo Teamsů. V každém případě ta práce, kterou vykonáváte jako rodiče i děti, není lehká, ale není lehká ani práce nás jako pedagogů. Takže ještě jednou už vydržíme a děkuji vám za vaši snahu a důvěru ve školu.